Ahoj, vítejte u nového videa. Dneska budeme pokračovat v likvidaci zahrady, a to tak, že úplně do čista. Začalo to tím, že přišel pán a postříkal zahradu Roundupem. Je to proto, aby si vybavil kopřiv a plevele. Trochu jsem z toho měla strach, ale nakonec to asi bylo v pohodě. Půjčené sítko. Zahrada je postříkaná herbicidem. Je to kvůli tomu, že to byly takové drny a hlavně tu rostly kopřivy a trní a prostě úplně všechno. S tím, že teda by se to mělo za pár dnů rozložit úplně a může se to rovnat. Tohle celé bylo z toho dřeva. Je to plné hlíny, ale jako pořád je to nic oproti tomu objemu, co bylo původně. Je co rovnat. Takové díry všude. Docela se podařilo vybrat ty kousky těch cihel. A ty zbytky už si pán uklidí nějak sám, jak to bude rovnat a dávat do pořádku, dělat z toho zahradu. On říkal, že nakonec je to vlastně připravené pro něho docela dobře. No. Tady zezadu zmizelo nakonec odhadem 25 tun. 25 tun v podstatě stavebního odpadu. Byly to staré cihly, staré tašky. Všechno to bylo potřeba odstíhat. Problém je v tom, že to není všechno. Že oni vlivem toho, že tu leželi prostě roky, tak zapadly až pod tu zem, pod tu úroveň. Takže třeba tady pod tím jsou ještě třeba 2-3 vrstvy a nahoře je IPA. Jenomže do toho už se prostě člověk takhle snadno nedostane. A kdybychom to dělali krumpáčem, tak tady budeme věky. Takže tohleto se prokypří bagrem a pak si to přeseju, přeberu. Plus ještě jsou tu nějaké jako kable, to se jenom vyhodí, staré dřevo a tak. No a úplně nejvíc kouzelná věc jsou tady ta okna. A to nejsou ta, co tu byla předtím, než jsme je vyměnili za plastová, ale tahle tu byla ještě předtím a z nějakého záhadného důvodu napadlo, že bude super si to schovat. No. Takže rozbít, odvést do separačního dvora. Tohle je obsah skoro celého zadního křoví, ty patra, co byly pod zemí a nešli je vyndat a museli je vyndat bagr. To je přesyté, z toho vlastně vznikly ty hromady hlíny, pak jsou tam ty velké kusy, pod tím jsou desky, které se budou používat na terasu, takže to nic, no. Ještě se tam našlo tohle, ne teda takhle posekané, to se potom sekerou, ale takhle se to našlo v kusech, které měly třeba 20-30 metrů. Těžko říct, k čemu to tam bylo. No a tohle je výsledek plošného použití Roundupu. Ten rozdíl mezi normální trávou a tou postříkanou. Asi 10 dnů po tom postříku, takže ono už by to mělo být dávno rozložené. Dělalo se to kvůli těm drnům, kvůli kopřivám, trnům. Rostlo tady strašně moc věcí, které tu nemají být. Takže teď se to může přeorat a může se sadit nový trávník. Tak, tahle oblast by měla být konečně vyčištěna od cihel. Bagr to přihrabal, dostal se ještě 2 úrovně cihel pod zem, ale nebyly to bohužel jenom cihly. Třeba se tu našly kusy linola, které byly zahrabané úplně neuvěřitelným způsobem. Kus nějaké folie, těžko jako říct proč. Nevím, dalo to strašně práce, ale není to tu. Doufám. Ještě by se teda mělo možná něco udělat s tím křovím a trním, ale to když tak později. Protože tady ta hlína vyloženě chybí. Někde se třeba i odhalily kořeny, ale počítám s tím, že tam vrátíme tady tuhle, co už je přesytá. A ještě jedna hromada. No, takže to už tady není. Ale co zbývá, tak jsou tu ještě stará okna. A to není generace těch, co se měnili pak za plastová, ale tohle je vyloženě ještě ta předtím, která je tu schovaná, rozbitá. Takže to přijde rozbít, rozebrat, odvést. No, tam je nějaká hromada štěrků, ta se musí taky odvést.
a bojím se, že tady budou ještě nějaké poklady. Už tam vidím nějaký železo, tady kdysi byla suchý záchod, kadibudka. No, takže ještě tady ten kousek zbývá. A je docela srandovní, jak vlastně se pálily ty větve a kořeny, které byly v hlíně z velké části, tak i když ta hlína obuchala, by to jako hořelo vůbec. Tak kolik vlastně v tom popelu reálně bylo jenom té hlíny. Proto už to třeba pak ani tak dobře nehořelo, protože to červené všechno je tam jaksi navíc, no. Zahrada po srovnání. Řada ještě trochu drnovitá, ale je porovnaná. Tráva je zasazená, tak snad si to sedne a bude to dobrý. Tak tenhle prostor už je konečně bez všech věcí, které tu byly, takže zmizela i okna. Pod nima samozřejmě byla další spousta cihel, takže jsem zase tu hlínu jako přesila. Ale ještě tu něco zůstalo, tady byl takový divný hnusný štěrk, je taky pryč. A tady to ještě zbývá vyčistit, plus se zbavit toho křoví, které je i tam na druhé straně. No. Tady ještě probíhá čištění. A houba vyrostla přes noc. Ale ještě jsou tu takové zbytky toho různých těch cihel. Dobrý den, paní houbo. A tady roste další. Úplně to tu obsadili bedly. No a tady se musím ještě zbavit i toho křoví, protože většina z toho jsou trny. A jak jsem to tu čistila, tak to bylo docela takové bolestivé. No. No a tady je zatím tak jako hodně provizorně vyznačené, kde bude plot, ale no. Ale samozřejmě musíme to vykolíkovat pořádně. A tohle to je výsledek vyklízení koutu zahrady pod lískama. Tohle je prostě jenom bioodpad už. Jsou to takové trny, jednak čerstvé a jednak nazbírané za ty roky, takže bylo toho docela dost, no, ale už tam dá aspoň projít. No a tady ještě kus plotu, který by tu být správně neměl, takže vlastně po tady ten sloupek to musí jít pryč, protože ta druhá zahrada na to ani nenavazuje, ta vlastně začíná tady od tohohle sloupku, takže tenhle musíme zrušit. A už nám roste tráva sem tam, taková malinká, ale roste. Zatím jenom na některých místech, kde je asi víc vody, ale už se asi raší, semínka jsou k něčemu. Tak jo, a to bylo o zadní části naší zahrady všechno. Příště už budeme dělat něco zajímavějšího, budeme na to bílé plátno kreslit a něco konečně tvořit.
Tak děkuji, že jste se koukali, když tak mrkněte i třeba na první díl likvidace a budu se těšit u nějakého dalšího. Tak jo, mějte se, ahoj!